4. června se na městském stadionu Černá Hora v Litomyšli uskutečnil 45. ročník celorepublikového finále Poháru rozhlasu. Soutěžilo zde 8 nejlepších družstev v kategorii starší žáci, starší žákyně, mladší žáci a mladší žákyně. Pohár rozhlasu je určen především pro žáky 2. stupně základních škol a odpovídající ročníky víceletých gymnázií. Je tu celkem 32 družstev po 10 členech, což je 320 závodníků, jsou tu i nějaký náhradníci, takže dejme tomu 320 závodníků. Disciplíny mají, mladší mají hod míčkem, starší vrch koulí, všichni běhají 60, štafety, pak tady mají dlouhé běhy od 600 po 1500 metrů, výška, skok do dálky, to je vše. Ještě když to děláš ještě rychleji, tak to poletí, jo. Ještě to bylo nízko. Dobrý, ještě máš jeden hod. Na Českém atletickém svazu po celý rok vybíhají různá výběrová řízení. My jsme se do jednoho takového přihlásili a to je právě toto finále, které jsme vyhráli a proto je to Litomyšli. A jsme na to rádi. V semifinále, které o týden předcházelo finálovým bojům, se z účastníků vyselektovali ti nejlepší. A teprve v semifinále se určuje, kolik přesně dětí půjde do finále. Problém pro organizátory v Litomyšli bylo zajistit pro malé závodníky ubytování. Je zde nějaké družstvo z Litomyšle či blízkého okolí? Z Litomyšle bohužel ne. Věříme, že v příštích ročnících se třeba do finále probojuje. Ono je to, víte, velmi těžké, protože jsou velká města, sportovní školy a toto finále, byť je to družstev, tak je to, dá se říct, mistrovství republiky žáků a žákyň, protože je zde to nejlepší, co republika nabízí v těchto věkových kategoriích. I když jsou na závěr oceněny i individuální výkony, pohár rozhlasuje hlavně soutěž družstev. Boduje se podle tabulek a body jednotlivých závodníků dané školy se sčítají. Vítězí družstvo s nejvyšším součtem bodů ze všech disciplín.